Tak my jsme na lokalitě Čierna voda, je to na Slovensku, to každý pozná. A jezdíme sem, protože to tady máme rádi, jsou tady fajn lidi a je tady výborná lokalita, která se nám hodí pro potápění s vozíčkáři. Teď jsem měla ponor a dneska to bylo úplně skvělý, protože konečně jsem byla super vyvážená, nohy nezlobily, neskákaly, nepřetáčely mě. Takže jsem si to strašně moc užila. Perfektní. Spokojenost, opravdu. Těší se, za chvilku jdeme spolu do vody. Když bude štěstí, jak uvidíme sandáty, štiky a zachrmíš kapry. Jaký to bylo? Budeme na to. To krmení, to byla sranda. To bylo pane Janda. Pane Janda, bude sranda. Akorát jsem si říkal, že kapr má paměť asi 30 vteřin, tak chudák už si to nepamatuje. Jsme kluci z Ostravy, jsme taková partička dobrovolných hasičů, kteří jsme k tomu přišli tak trošku náhodou. No a v podstatě už asi 5 let jezdíme na akce pořádané SKVčkem, děláme pomocníky, co je potřeba, tam pomůžeme, přiložíme ruku k dílu. Potápím se, protože je to svobodný, cítím se krásně uvolněně a dole jsou rybičky a pohoda, klid a sám. Tento týden tady s námi bylo asi 9 vozíčkářů, oni se postupně prostřídávali. Každý udělal minimálně jeden ponor denně. S jedním vozíčkářem uděláme ponor, který trvá cirka asi 40 minut, do hloubky 5 až 6 metrů. Pak vylezeme ven, připravený další vozíčkář a takhle to děláme od 10 až třeba do 4 hodin do odpoledne. Tak vozíčkáře, který by zaujalo potápění, jo, kdy najednou zjistí ten stav bez tíže, aby se k nám přidal a aspoň to zkusil, buď to nejdřív na bazénu, a když mu to půjde na bazénu, tak může s náma vyrazit někam do volné vody a podívat se třeba, tady mají krásné kapříky, které jsou naučený s kukuřicí brát skoro z ruky. Přijďte se k nám potápět, pojďte přátelé, je to tady super!